V rámci Dne Zlínského kraje se o víkendu konal v Otrokovicích Den architektury. Zájemci o cyklistickou projížďku na kole spojenou s výkladem nedávné historie města se sešli na náměstí v centru Otrokovic. Dneska jsme se tady sešli v rámci Mezinárodního dne architektury, který každoročně vlastně pořádá na oslavu tohoto dne občanské sdružení Kruh, pražské sdružení Kruh, akci vlastně, která se jmenuje Den architektury. A tahle akce se koná po všech městech, které si vzpomenete, po České republice, v Praze, v Brně, v Olomouci, ve všech menších městech. Letos je to třetí ročník a poprvé se to koná i v Otrokovicích. Takže vlastně v rámci tady téhle akce se vydáme na projížďku po bývalém baťovském jádře. Občanské sdružení Kruh, které sdružuje architekty v celé České republice a příznivce architektury, již třetím rokem pořádá takzvaný Den architektury. Je to akce, která probíhá po celé České republice a u nás, jakoby dá se říct, je poprvní. Já jsem na to velice zvědavý, protože budeme s paní Eliášovou, která je historička umění a zná tu problematiku, nás provázet městem Otrokovice, zvláště se bude věnovat místní části Baťov, kde jsou markanty té baťovské architektury, a určitě, protože se taky o to zajímám, určitě se dovím spoustu nových informací, takže se na to docela těším. Jsem rád, že jsme se tady sešili i s některými dalšími občany našeho města, takže za všeobecného zájmu si myslím, že ta akce proběhne. Takže moc se na to těším. Ještě by bylo dobré zmínit, že to je akce, která také probíhá v rámci Dnu Zlínského kraje. Obřadní síň Otrokovické radnice se opět po roce stala dějištěm slavnostního předávání ocenění v soutěži Naše město v květech a zeleni. V rámci už 11. ročníku soutěže mohli účastníci bojovat o umístění ve třech kategoriích, kde první byla květinová výzdoba oken, balkónů a předzahrádek bytových domů, druhá u rodinných domů a třetí u podnikatelských subjektů. Je to akce, která probíhá tedy, jak jsem řekl, každoročně, teď už tedy po 11. a když jsem zahajoval to moje komentování této akce, tak jsem všem se do srdce poděkoval za to, že si jenom oni sice dělají si radost, protože samozřejmě musí mít vztah jako k té květinové výzdobě, ale také dělají radost těm, kteří jsou další občané Otrokovic, zachodí kolem těch domů, kolem těch zahrad a vidí prostě tu nádheru. Já jsem trošku vzpomenul takový ten moravský pohled na estetično, kdy občané prostě, velká část občanů nejprve se snaží zvelebit to okolí toho svého domu a teprve potom přemýšlí, co vylepšit doma, takže to je taková moravská vlastnost Moraváku. Takže já jsem byl nadšený i z těch fotografií, které tady jsou. Zároveň jsem zmínil, že zhruba před půl rokem probíhala internetová soutěž měst a obcí v celé České republice a my jsme se v té své kategorii umístili na krásném druhém místě. Bylo to hodnocení vlastně té květinové výzdoby a krásy toho města, takže já mám z toho obrovskou radost. My máme v obci, ve městě něco málo přes 18 tisíc občanů a těch preferencí bylo kolem 35 tisíc, takže vlastně jedna polovina, kdyby hlasovali všichni občané, což není pravda, tak vlastně druhá polovina byli lidé, kteří nebydlí v našem městě, ale vnímají jeho krásu, takže měl jsem z toho obrovskou radost. Takže znovu říkám, všem jsem moc a moc poděkoval, popřál jim, aby se jim dařilo, nejenom tedy v té výzdobě toho svého domu, popřípadě zahrady, ale také v životě. Tak rozhodně nás to potěšilo, že Mateřská škola Otrokovice, odloučené pracoviště Zahradní 1139, získalo první místo. Jsme rádi, že opravdu máme takové sestřičky v jeslích a takové paní učitelky dole ve školce, které se o to starají, a že opravdu děti chodí do krásného prostředí. Takže vychováváme děti nejenom v té školce vevnitř, ale taky venku, kde to máme krásně vyzdobené. Ocenění mě velice těší a nejvíc vlastně člověku dělá dobře, když ho pochválí třeba sousedi nebo lidi, kteří jdou okolo a řeknou, že se jim to líbí, a nebo taky se snaží taky ten svůj balkon, nebo řeknou, a já to chci mít taky tak jako vy, takže vlastně je to taková inspirace i pro druhý lidi a
a ti, kteří třeba k tomu nemají takové vlohy, tak aspoň vždycky říkají, že tady je takové potěšení na duši, když to třeba kola to člověka prostě těší a rád to dělá. A samozřejmě je to starost, taky samozřejmě to něco stojí, ale je to hezký. Tak umístění nás překvapilo, protože nejenom já, ale i manžel, oba dva na tom pracujeme, no a zabere nám to teda spoustu času, protože na jaře musíte vysadit všechno znovu, po létě zase zlikvidovat, vysadit podzimní jako výzdobu, takže opravdu na tom strávíme spoustu času, takže nejenom já, ale i manžel zasluhuje velký dík. No překvapilo mě to. My už jsme jednou se zúčastnili soutěže, někdo nás přihlásil, ani nevíme kdo, také hned ze začátku, jak bylo to, já nevím, v kterém roku, tak jsme také byli druzí. Prostě mám ráda kytky, máme oba dva rádi kytky. My máme i ve dvoře, máme jezírko, skalku a všechno, já miluju kytky. Po druhém opakovaném startu se nám do cíle blíží finálový závod číslo 28 dvojky bez juniorky. Tradiční zakončení letošní náročné sezony naplánovali na víkend otrokovičtí veslaři. Na Štěrkovišti se po celou sobotu proháněly závodní lodě, které bojovaly na krátké trati neboli sprintu. Počasí přálo nejen závodníkům, ale i početné mase diváků okolo celého jezera. Jedná se o dneska již tradiční otrokovické sprinty, které jezdíme v podstatě od té povodně v roce 1997, předtím jsme jezdili na řece a po té povodni jsme přešli sem a v podstatě všem oddílům se tady líbí, je to tady hrozně příjemné, můžou tady startovat i ti malí žáčci, takže proto jsme tady na tuhle akci děláme. Jak si v té ostré konkurenci stojí otrokovičtí? Tak otrokovičtí v podstatě máme závodníky vynikající, máme začátečníky, takže držíme se jako v takové té dobré úrovni bez nima. Je těch účastníků tak kolem 300, je tady 8 modílů z Moravy, takže tak od těch 250 až 300 závodníků tady jsou to děti od 11 let až po seniory 20 leté, 21 leté. Tak samozřejmě je to hlavně zásluha lidí, kteří pracují kolem veslařského oddílu, ve veslařském oddílu. Já jsem byl požádán o záštitu tohoto závodu a vůbec speciálně jednoho závodu, a to je závod čtyřek starších žaček. Takže já jsem rád přijal tady toto pozvání a za chvíli vypukne tedy ten závod, tak jsem zvědavý, máme tam svoje želízko v ohni, takže jsem zvědavý, jak dopadneme. Jinak otrokovické sprinty, což je tradiční veselský závod, je velice dobře sportovně obsazen, máme tam reprezentanty České republiky a je to mezinárodní mistrovství, čím máme tady i zahraničí některé účastníky. Já velice vnímám veselský oddíl intenzivně, protože zaprvé bydlím kousek od zázemí veselského oddílu a navíc z historie vím, že patří k nejúspěšnějším oddílům vůbec v Otrokovicích, takže jsem rád, že veselaři v tomto duchu pokračují dál a moc se těším na další zážitky. Ještě si vzpomínám, když jsem byl malý kluk, tak ještě se jezdilo na Moravě, závody byly na Moravě, teď už bohužel z nějakých důvodů to takto není, takže oni se ve podstatě přemístili z Moravy tady do tohoto zázemí a jsem rád, že tady je docela hodně lidí a je veliký zájem o tento závod. Já si myslím, že máme spolupráci s městem celkem dobrou v podstatě. Vychází nám město vstříc poměrně dobře, takže nemáme problémy. Tak já jsem samozřejmě rád, protože sport je záležitost, kterou my samozřejmě podporujeme i dlouhodobě a nejsou to jenom veselaři, ale jsou to prostě i oddíly ostatní, takže já mám docela odezvu, že i od jiných sportovních oddílů, že jsou v této chvíli spokojení s tou úrovní spolupráce. Samozřejmě to není jenom o penězích, i když řekneme si to na rovinu, peníze jsou jako v první řadě, ale to je i morální jako podpora a já jsem docela rád, že oni to takto vnímají a nejenom, jak říkám oni, ale většina teda oddílu, sportovního oddílu v našem městě.
Řekl bych, že tento víkend a hned po víkendu bude velice rušný. Můžete vidět i z mých rekvizit, po případě z plakátu, které máme za sebou. V sobotu 12. října nás čeká festival Jižanského roku Stetson and Bourbon. Sám mám na hlavě pouze Stetson. A potom hned v neděli můžeme vidět další pořad z cyklu V lidovém tónu, koncert populární skupiny nebo dvojice Eva a Vašek. No a v pondělí na nás čekají Splašené nůžky, představení Městského divadla Zlín, které pořádáme tady v Otrokovické besedě a na které se velice těšíme. Takže ať už v sobotu, nebo v neděli, nebo v pondělí, přijďte do Otrokovické besedy.